jsem slíbil svým přátelům, že tady ukážu něco, co jste ještě v životě neviděli. A já si myslím, že to v podstatě naplním. A protože Nadace třeba pro život je spojená s osvětou veřejnosti a my jsme si řekli, že osvěta veřejnosti znamená říkat věci jednoduše, srozumitelně a aby to bylo pro všechny odnesitelné. A dneska téma, které jsme domluvili, je něco mimořádného. Já jsem dostal takový osobní úkol, jsem si vzal, že představím dřevo v té teorii a v tom prostoru hvězdných válek. Protože říkáme, dřevo je třeba ukazovat jinými způsoby než běžnými, a tak dneska se dovolím vám ukázat něco, jak dřevo je naprosto přímo spojeno s filozofií a s teorií, kterou je spojené hvězdné války. Viděl někdo z vás hvězdné války? Víte o tom, co znamená hvězdná válka? Aspoň tři, jo, dobrý, to by stačí. Mladí ty to ví samozřejmě. A protože začínám takovou rozcvičkou, to mám vždycky mám rád, tak mám pro vás připraveno první obrázek a takovou rozcvičku z komunikace. Chceme-li sedět na větvi, nesmíme si uříznout. Jasný, že jo? To je jako srozumitelný pro všechny. A pokračujeme dál. Chceme-li žít na zemi, nesmíme si zničit podmínky pro život. Taky srozumitelné, že jo? Máme další. A chceme-li mít podmínky pro život, a musíme žít v souladu s přírodními zákony. Taky v pohodě, předpokládám, že jo? To znamená, že chceme-li žít v souladu s životními podmínkami, měli bychom držet náš rozvoj trvale udržitelný. Běžné slovo. Je to velmi často opakované slovo, ale ptám se, víte někdo, co znamená opravdu trvale udržitelný rozvoj? Já si myslím, že mnoho lidí ví, že to existuje, ale co to znamená vlastně? Trvalý udržitelný rozvoj. A proto? Nežít na dluh. Máš někdo nějaký nápad? Nežít na dluh. To přijde. Zachovat ten ekosystém budoucí generace. Tak nějak, a protože jsme hledali co nejjednodušší definici trvalého udržitelného rozvoje, tak jsem použil citát od své kolegyně z její diplomové práce, která použila tuto definici. V principu žijeme tak, aby přítomnost nepoškozovala budoucnost našich dětí. A tento obrázek to nádherně dokumentuje. Takže to je to, co je trvalý rozvoj. A lesníci to mnoho století to používají, protože se sází strom proto, aby naše pokolení, následná dvě pokolení z toho něco měla. Takže my jsme se rozhodli, že budeme ukazovat všechno jako trvalý udržitelný rozvoj. Tři pilíře trvalého udržitelného rozvoje. První je ekonomika, sociální aspekty a životní prostředí. To jsou zásadní věci, které když se naplní naše činnost, tak můžeme říct, že žijeme nebo pracujeme trvalým udržitelným způsobem a rozvojem. A mám pro vás další otázku. Myslíte si, že představuje využívání obnovitelných surovin rovnováhu v těchto oblastech života? Naplňuje to používání obnovitelných surovin? Nevíte? Co je obnovitelná surovina? Dřevo třeba. Taky dřevo, bych řekl. Taky dřevo. Ale obnovitelná surovina znamená, že se něco obnovuje, že jo, v principu. Nebo se mnou nesouhlasíte? Někdo jo, někdo ne. No, teď nevím, jestli je to proto, že se stydíte mluvit, nebo že jsem vás zaskočil těžkou otázkou. Nicméně teda, co je to obnovitelná surovina? Já přitom nepřeklikávám já, tak ta dynamika toho může někdy jako trošku sklouzávat, tak prosím, když bych tam mluvil něčem, co už jako tam, co tam není napsáno, tak to je ne, protože jsem neumím číst, protože nemáme synchronizaci. Jo. Základním znakem pro obnovitelnou surovinu je, že má trvalý udržitelný zdroj. Umíte si představit, co je trvalé, jak se definuje trvalý udržitelný zdroj? Co to je reálně? Prosím? Slunce. Protože to musí být dlouhodobě, to nemůžeme, jestliže dneska říkáme, že vláda je stabilní, tak je na 4 roky, že jo, maximálně.
ale trvalý zdroj bude třeba víc jak 5 let, jo, minimálně. Lépe 100 let, nejlépe miliony let, abychom řekli, ano, je to trvalý udržitelný zdroj a jeho produkt je obnovitelná surovina. To je nesmírně důležité si takhle uvědomovat. Dlouhodobost, velikou dlouhodobost. A proč jsme slyšeli, že jedna z věcí, a asi vám tady překážím, je dřevo, že obnovitelná surovina je také dřevo. A tak se zeptám, co je to dřevo? Uměli byste vysvětlit, co je to dřevo? Těžký, co? Já jsem tu otázku položil rektorovi Mendelovy univerzity před týdnem, protože jsem se připravoval na tuto přednášku a on je botanik. A taky jako nejdřív jako mi řekl odborně, že je to systém rostlinných pletiv. Nicméně, jak to říct, co je dřevo? Dost těžká věc. Jak uchopit slovo dřevo? Ale protože jste všichni vzdělaní a víte, že dřevo nějakým způsobem vzniká, tak tenhle ten obrázek je vám všem jako velmi blízký, rozumíte tomu, přitom jsme všichni se dozvěděli na základní škole. Tak toto je dřevo. Ale protože já nejsem tak vzdělaný, tak já používám pro naše přednášky jinou definici, která je mi mnohem bližší. A prostě dřevo vzniká tím, že se spoluúčastní slunce, voda, anorganické a organické látky dohromady a za zvláštního působení, které nazýváme fotosyntéza, a to už asi vám je známe, že to je fotosyntéza, vzniká materiál, vzniká sestupení, jak bych nazval, kvarků, které pojmenujeme dřevo. A to je třeba si uvědomit, že vlastně to dřevo je spojení mnoha věcí, ale všechny jsou spojené v tomto obrázku. Je to slunce, voda a země. A potom samozřejmě příroda, která vyrobila cosi jako zelenou rostlinu. A to je základ celého dřeva. Otázka zní, máme dostatek dřeva? Co si myslíte? Máme dostatek dřeva? Jeden pokyve, že jo, ano, možná. Je to někdo, kdo si myslí, že je málo dřeva? Jeden si myslí, že je málo dřeva. To mě u pana ředitele trošku překvapuje. To je ten obchodní marketing. Příliš brzo, prostě příliš brzo. To je smrková kulatina, ano. Protože novináři, když se bavím s novináři, tak říkám, prosím vás, když píšete do novin, tak když nepíšte, že je málo dřeva, protože vám mý kolegové z průmyslu říkají, že nemají dřevo, tak nemají co? Františku, co nemáte? Pilařskou kulatinu. Pilařskou kulatinu a ta je co? Jaký dřevo? A to je smrk. A já říkám, pište, že není smrk. Neříkejte, že není dřevo. Že dřevo je nesmírně přebytek. Obrovský přebytek. A teď vám ukážu tabulku. Dokonce vám můžu říct historicky, že díky tomu, že naše císařovna Rakousko-Uherská Marie Terezie někdy v polovině 18. století rozhodla, že se musí chránit lesy na území Rakousko-Uherska, to znamená, že i na území naší České republiky. Tak dneska po této nejnovější inventarizaci lesů můžeme naprosto jasně sdělit vám všem, že od roku 1750 k dnešnímu dni máme nejvíce lesa v historii této oblasti, kterou nazýváme Česká republika. Dramaticky hodně. A to číslo se dá vyjádřit číslem zhruba asi 900 000 hektarů lesa. Hektarů, kde roste les, to je důležité říkat, protože lesní půda je něco jiného v tom smyslu. Máme asi o 900 000 hektarů více než v roce 1750, kdy byla první inventarizace lesů. Neslučná věc. A tady jsou, to je ta tabulka, která vlastně to ukazuje, nejnovější inventarizace. Nicméně, co je důležité, otázka zní, máme dostatek dřeva, nebo nemáme dostatek dřeva? Co si myslíte? Dřeva je přebytek a dokonce každým rokem na každém hektaru lesa přirůstá 20 kubíků dřeva. Přirůstá a my ho netěžíme. To znamená, že každým rokem na každém hektaru lesa máme o 20 kubíků víc. A my v nadaci říkáme, prosím vás,
Zpracovávejte dřevo, využívejte dřevo, protože ho tady máme přebytek. Je to pro vás šokující zpráva? První, to je první, kterou jsem vám chtěl sdělit. Máme přebytek dřeva a jeho neskutečně moc. Ale problém je v tom, opakuji, smrkové kulatiny je málo, protože celý průmysl je nastaven na smrkovou kulatinu. Sem tam ještě někdo je ochoten z těch osvícenějších zpracovat borovou kulatinu a už vůbec nejméně se zpracovává listnatá hmota. A princip je v České republice, že podporujeme listnaté dřeviny, ale neříkáme, že průmysl se na to není na to připravený. A my ještě říkáme, průmysle, kapitálně průmyslový, pracujte s tím, že bude přebytek dřeva, zejména v té listnaté, v té variantě. Tak. A teď se vás zeptám, čím vším může být dřevo? Co myslíte, čím může být dřevo? A včas jsme v těch hvězdných válkách. Ještě jednu. Dřevo může tohle, že jo? To je dřevo. Může být i kravatou. A čím vším ještě může být? Domečkem. Mám pro vás takovou hádanku, šokující informaci. Tohle to víte, co je, že jo? To je tamhle obrázek, moročlánek. Hůl. A protože jsme v hvězdných válkách, se včera zjistil, že mistr Yoda měl také dřevěnou hůl. Takže v hvězdných válkách je dřevná hůl. A tato hůl má specialitu, protože to mi dala moje 84-letá teta. Když jsme čistili sklep a řekla mi, určitě ji někdy budeš potřebovat, tak si jí vem, je to po mém tatínkovi. A protože jsem si řekl, je třeba tetě dělat radost, tak jsem řekl, dneska vám ji ukážu, tak jsem ji využil. Takže teta bude mít radost, že jsem využil hůl, takovou tu špacírku. I v této okamžiku a předpokládám, že ji bude i natočená, že to ukážu. Co mají společného tato hůl a tento moročlánek? Komu jsem to říkal, neříkejte. Dejte tipy, co má to společného. A jsme ještě vám dám nápovědu, taková jako kámoš na telefonu. Je to v duchu hvězdných válek. Co to má společné? To už jsem vám říkal hodně, jsem vám to řekl. Energie. Toto je samozřejmě, to je zdroj, že energie, to víme. A jak to, že by mohlo být toto zdroj energie? Jak je to možné? To je spojení energie. Protože příroda vyrobila neuvěřitelnou věc. Ona objevila způsob, jak ukládat energii do materiálu, například jako je dřevo. Takže to jsou dva zásobníky energie. Toto člověkem vymyšlené, to je síla energetická, že jo? A toto vyrobila příroda. A záleží na nás, jakým způsobem se k tomu postavíme. To je v každém dřevu, to není ve smrkové kulatině. To je v každém dřevu toto. A já jsem si ukázal takovou, že jsme v tom stádiu toho moderního světa, tak jsem si vám dovolil udělat takovou kalkulaci. Toto nejdřív vám ukáže, to je citace od autora má pana docenta Bílka, který dělal studii, která hovoří, jak hledat úspory energii ve stavění. A jeho tým přišel ve studii v tom, že jeden kubík dřevo, obsahuje 5,1 megawatt hodiny energie. Díky slunci a času. Překvapení. A protože to mě neříkalo nic, když jsem to poprvé uviděl, tak jsem říkal, Safra, co to znamená vlastně? Co to znamená 5,1 megawatt hodiny? A tak jsem pracoval dál. A říkal jsem si, jak je to možné. A tak jsem si řekl, že lesy jsou vlastně fotosyntézní elektrárnu, ale obrovskou. Lesy, dřeviny, zelené rostliny vyrábí energii. Obrovskou energii. A tu energii, abychom si pochopili, nějak uchopili, tak jsem si dovolil udělat takovou science fiction tabulku.
protože je to otázka, jak člověk přistoupí k té energii, která tady v té holi je, všude okolo nás. A tak jsem si dovolil udělat takovou kalkulaci. Chápu, že matematici v této místnosti budou trošku trpět. Odborníci na elektrickou energii možná budou trošku překvapeni, nicméně je to science fiction. Když bychom si řekli, že každou energii ve dřevě umíme jako lidé spotřebovat pro sebe. Tak, prosím. Vzal jsem čísla jako klasicky, která jsou oficiální z dokumentů, které existují. Český statistický úřad a Ústav pro hospodářskou úpravu lesů. To jsou dvě zkratky. Tam jsem našel, že průměrná spotřeba na jednu osobu 1,4 MWh. Člověka na rok. Nevím to, jinak říct je to statistika. Počet obyvatel k pololetí jednoho roku 10 milionů a tak dále. A teď jsem udělal jenom jednoduchou kalkulaci. Plocha lesa největší od roku 1750, 2 miliony 900 tisíc plus něco. Kubík dřeva, vycházím z díla pana docenta Bílka, 5,1 MW. A teď jsem to přepočítal jednoduchým způsobem, jako bychom byli geniální jako příroda a že umíme tu energii úplně krásně z ní vytáhnout. A vychází mi, že v principu plocha 8572,74 hektarů lesa s průměrným oficiální průměrnou zásobou dřeva by dokázala poskytovat energii nám, každému člověku v České republice. Na celý rok. Pokud bychom ji dokázali využít. Výborně, pokud bychom ji dokázali využít. Ale pojďme se podívat na ten vývoj. Dřív, kdysi dávno, jsem, jak nás to dřevo provázelo, že jo? První užití dřeva mohlo být co? Prosím? Bolí to. První užití dřeva člověka. Užití. Prosím? No, ani ne. To už bylo lohej. Prosím? Palice, ký, jasný. Představte si, že soutěžíte s nějakým tygrem o maso, který tam někde nějaký bizon tam ležel, nebo ten mamut. A co napadlo člověka poprvé, když tam ten lev tím ušel, vzal klacek a chtěl ho odehnat, že jo? Boj o jídlo, základní věc, takže vzal klacek a začal s ním blátit. Bojoval. Potom samozřejmě to běželo dál, ta ochota pracovat se dřevem měla různé podoby. Nicméně první byl klacek. A ten nás provází celý život. Dokonce někoho i na procházkách. A jak jsme viděli, tak mistr Yoda to má i v Hvězdných válkách. Takže dřevo je pořád s námi. Je otázka, jakým způsobem se dokážeme na to dřevo podívat. A teď jsem ještě pro vás připravil další věc, co znamená, že jestliže si říkáme, že 8572 hektarů lesa dokáže poskytnout energii pro každého z nás v České republice, tak vám ukážu šokující informaci, třetí v tomto pořadí. Znamená to, je 0,29% z celkové plochy lesů České republiky. Umíte si představit tu obrovskou energii, která je v lesích České republiky, obrovskou energii v lesích světa? A záleží na nás jenom, na nás, na lidech, jestli dokážeme tu energii tom využít. Je to na nás. Nedívíme se na dřevo jenom na to, že je to hůl na procházku nebo zapálíme v tom krbu. Je to neskutečná, obrovská energie, která nám může poskytnout neuvěřitelné věci v budoucnu. A protože můj čas se krátí, chtěl jsem říct, že prostě dřevo je síla. Prostě je to tak. A proto my jsme na Daci zahájili projekt, který říkáme stavím ze dřeva, stavím pro život. Máme tu krásnou pečeť a říkáme, ten, kdo si uvědomí tu sílu dřeva, to, co je tam, tu energie, že chce v rámci životního prostředí trvalého rozvoje využívat, tak my tuhle pečeť my mu dáme. Zadarmo. Zadarmo ji dáme k dispozici, protože ten člověk, kdo to má, říká ano, já vím, jak to v tom lese chodí, já vím, že tam je energie a tím, že využívám dřevo, pomáhám nám všem v principu. A protože jsme na projektu, kde vlastně první, kdo k tomto projektu se významně přihlásil, je Eder Rýmařov a díky tomu tady jsme, tak Eder Rýmařov se přihlásil, to bylo příliš brzo,
přihlásil do toho projektu, že děkuji přátelům z Nedry Vařov. A protože jsem vám zahájil tu akci s Hvězdnými válkama, víte, že tam je určitá fráze kultovní, tak jsem si dovolil dát takovou krásnou závěr. May the four be with you. Nech tě síla provází. Děkuji za pozornost. Já děkuji panu.